Servus a vítejte. Nechci strašit, ale mohlo by se stát, že tahle epizoda bude zbytečná. Myslím, jako další zbytečná, protože ten parchant, kterýho jsme našli na konci poslední epizody, mi dal celkem zabrat. Jo, tady je. No prčic, super. Já musím sejmout... Já vím, jak to... Nebo takhle. Hej, proč jsi otočil? Ty jsi blbec. Dobrý. Hovno. Počkej. To prčic, vole, zapí se. Tak, super. Dobrý, počkej, otoč se. Ne, to spadne. Super, super. Do prčic. Jo, dobrý. Já se potřebuji dostat. Počkej, počkej, napijem se. Takže já to nedám, protože... Hej, počkej, počkej, kámo, počkej. Do prčic. Ty vole. No. No. Tady dolezu. Jak to, že nemůžu sejmout tam toho? Srně. OK, co dál? Co dál? Ty vole, jdi do hezlu. Jako co má... Já jsem se chtěl... Jo, počkej. Jdi do hezlu. Ty kreténe. To prdel... Hej, já se posedu. Kurva, můžu něco? Nemůžu. Do prčic, ty si ko... Hej vole, tak já nevím do prdele, jakým způsobem ho sejmout. Ty velice mu sejmul všechny tyhle ty pošuky. Co tam má na sobě? Hej, já fakt nevím, ty vole. No, možná, že... Hele, možná... Možná, že přece jenom ta epizoda nebude úplně zbytečná, protože se dozvím, jaký to bude, až mi dojdou všechny prachy. Jestli jsem skončil. Do prčic. Super, tak nic, vole. Skvělý. Já se pobleju. Já se fakt pobleju, ty vole. Mně je fakt blbě to z tohohle toho, ty vole. Mně je z tohohle toho fakt blbě, vole. Dobrý, 800. Předtím mi vzali 9, teď mi vzali 8. Jako ty peníze, ty vole, já je mít nebudu, kurva. Ale já chci porazit tohohle toho pošuka. I když teda nevím jak, vole. Což je problém. To je velký problém. Protože... OK, super, jo, super, ale, a tak, ale... To prčí vždy do hajzlu. No takhle, spadni. Tak seš... Ty vole, můžeš... Ty vole, tak to je v prdeli. Dobrý, teď už to je jenom 737, ty vole. Ale hej, já fakt vůbec nevím, jak na to rozhodle. Dobrý, musím si hlídat život, to je důležité, jo. Dobrý, získal jsem 291, ale pořád přijdu už jenom, nebo teď v tuhle chvíli si myslím, že přijdu o 700, necelých 700. No tak, ale... Dobrý, jdi do hajzlu. Ty kreténe. Ne. Dobrý. Dobrý, dobrý, dobrý. Ale tady na to vyskočit, ty vole. Ne. Hej, prostě tohle je tak nejvyčlenější mechanika, ty pičo, jakou jsem kdy v životě hrál, vole. Protože ti to prostě nevezme toho, vole. Ty tam musíš skočit, ty vole, nějak se, vole, nasměrovat. Jakmile tam neskočíš, tak seš prdeli, vole. Tak bych se na to vysral a šel prostě, hele, já jsem, ale OK, sejmul jsem mu všechny ty, vole, se světýlkem, co tam měl, ty panáčky. Jo? Sejmul jsem všechny se světýlkem a pak nahoře, ale... No tak, ale jdi do hajzlu.
napij se. Tak seš normální. Tak ale... Dobrý. Počkat, počkat, ne. Jo, a tady. No, díky. Počkej, počkej, napij se. Ty do hejzlu, ty do hejzlu. Tak ale... Tak ho... Počkej, ty vole, napij se, ty blbečku. OK, mám ho. A co teď? Ty do prdele. Já vůbec se vypadám. Do prd... Ty kreténe. Ne. Ne. Jo, to je sice hezký, ty vole, že ho mám... Počkat, počkat, počkat. Do prdele, vole. Ach jo. No. No, ktože to teďko jde, vole, nebo teďkon... Ty kretén, vyjebanej. Pojď blíž. Ty si píča, vole. Do prdele můžu, ale... No tak. Ty jsi blbec. Počkej, počkej. Napíš se aspoň takhle. No tak, ale vyskoč. Dobrý. Jsem v prdeli. Ty pičo, to je v piči. Hej, on ta... Já nevím, tam musíš prostě vyskakovat. Ty pičo, tak tohle je, vole, boss, vole, že bych se poblil, vole. Tohle je fakt boss, že bych se poblil, ty vole. Kolik mám peněz, vole? 5800, vole. Je mi nějaký prachy. Ty hajzle. Ach jo, no, tak aspoň 200. OK. Hele. Bobím, no. No, to je fakt jako... No, to je fakt na píču. No tak, ale ti do hajzlu. Ty kreténe. A hlavně... Do prči, znapí se. Ty vole, ne. Já jsem měl tu malou jenom. Do prdele, vole, kurva. Ej, tohle bude fakt jako zbytečná epizoda, protože, vole, já ho nedám. Já ho prostě nemůžu dát, vole. Vypadni. Jsem prachy. Super, že 5,5, ty vole. 550. Tak, dělej, vole. Super, vole, jsem prostě v hajzlu, vole. Tak. No tak, ale jdi do hajzlu. Tak, super. Ale teď? No, dobrý. Jdi do prdele. Takhle vyskoč. No. Dobrý. Ty vole, ne. To si děláš prdel. Skvělý. Díky. A tady tomu nevím, jak se vyhnout. Jo, takhle. Aha. Jdi do prdele. Jdi do... Už vím. Už jsem možná na to přišel. Už jsem na to možná... I když to je na píču, vole. To je na píču. Kurva, vole. Tenhle ten boss mě fakt jako... Hele, tenhle je fakt jako nejhorší. Zatím. Tuhle chvíli nejhorší, kvůli těmhle těm mechanikám, ty vole. Kdyby ho měl, ty vole, normálně, no, jako, já vím, že to je kdyby, vole. Ale kdyby tady musel skákat jak piča nahoru dolů, vole. A prostě ho sejmuli i ty. OK, ale máme, máme teda všechny, nebo nemáme? Takhle otoč se, ty kreténe. No tak sejmi ho. Prčic. No. Do prdele, debile. Debi... No, já
Já se netrefím tam, ty vole. Jak to, že můžu? Ty kreténe. Já se pobleju. Ale víš co, já to beseru. To si děláš, prdel, vole. Já spadnu z nejvyšší a jsem mrtvý, jo? Tak to děl, prdele, vole. Kolik mi vezmeš, vole? 500, vole. Ty vole, no. Ale dejte mi ještě 10 minut. Bude tohle, ty vole, fakt jako... Jo, hajzu, kreténe. On mi nedá prachy, ty vole. To je v prdeli. Ale dokud ho neporazím, tak jinam nejdu, vole. Jasný? Dokud ho neporazím, nebudu hledat další nové cesty. Hej, ale můžeš... Ne, prostě teďko nevyskočí tam, ty vole. Jdi do prdele. Díky. Do pí... Super, ty vole. Proč ne, vole? Je to nevadí, já jsem v pohodě, vole. Já mám peněz dost, kurva, vole, do píči. Můžete brát do prdele, já jsem nechtěl tady, vole, já jsem chtěl tady dolů. Jo, hajzu, kreténe. Co jsi mi vzal? Nebo co jsi... Počkat, já nevím, jestli... Do prčic. Nebylo by lepší... Tak, vystřel, vole. A vypadnem. Tak. Super. Jdeme na to. Já nevím, jestli ty, vole, jako novou zbraň. Do prčic, vole. Jdi do... No ty jsi kretén. OK, do prdele. Dobrý. OK, napijem se, super. Teď jsem v prdeli, protože... Dobrý. Jdi do hajzu. No tak, ale majzni ho. Tak seš debil. Jeho nemá tu. Tak, OK, jdi do prdele. Tak, napijem se. Počkat. No vydal. Tak. Ty jsi debil. Pojď sem. Sajrajte, pojď sem. Do prdele, ty jsi kretén. Ne, já ho prostě nedám. Já ho potřebuji dát tamhle. Do píči! Jdi do prdele. No, jedna, druhá. Ty jsi debil. Ty vole, ty jsi fakt debil, vole, do píči. Jedna, druhá... Ne, já ho netrefím prostě, vole. No! Jdi do prdele, vole. Já se posaru, ty vole, to je píči, vole, já neměl... A hlavně on mi pokaždý, ty vole, když mě zasáhne, sníží ten maximální, vole. Ten maximální... Život, vole. A já už jsem fakt neměl, ty vole, potom do prdele. Tady ty vypíčený skurvený mrtkoviny, vole. Tyhle ty plamínky, co tam lítají, ty vole. Hej, to bych se poblil, vole, z tohohle, vole, v souboje. Vyjebanýho, vole. Ne, ono to půjde, ale chce to prostě jenom trošku času, no. Zabere to víc času, než jsem si myslel. Ty vole! Dobrý, tady jsou asi... Ty jsi kretén. Ty jsi takovej vymrdený kretén. Dupi! Hej ne, tohle mě fakt jako... Bude srát, vole, pokaždý. 6400, super, vole, nevím. Je mi to jedno, vole, ale tohle bose prostě porazím, protože tohle už je osobní do píči, vole. Tohle už je kurva osobní, kurva, hezdu, kreténe, vole, sereš mě.
Vem si toho svýho kámoše, blbečka, vole, tady, co máš, vole, za sebou. Zmetka jednoho skupeného, vole. Protože tohle je, ty vole, tak vyprcaný, vole. No tak, malé děti, tady. Díky. Super. A teď. Tohle posrát. No tak, hej, počkej, napíse. Ale jdi do prdele, vole, kreténe! Tak. Jdi do prdele. Ale hovno. Hovno. Jedna, druhá. Super, napíce. Do píči! Napíce, ale ne, já jsem zmáčkl blbě, do prdele. Jsi debil, vole, jdi do prdele. Zmrde, skurvenej, píčově jebaná. Do prčic. Do prd... Hajzle. Hej, do prd, to si děláš kozy, vole, napíš se, ty blbečko. Jedna, druhá. A pojď, seš mrtvej, ty zmrde, skurvenej. Ty zmrde, skurvenej! Spíčená mamrcká, vypíčená mrtko, vyprcaná. Pičo, tak nakonec ta epizoda zbytečná nebyla, ale ještě jsme neskončili, protože já potřebuju najít, vole, oltář, vole, nebo ne oltář, ten posraný. Hej, co to? Co to? To je nějaká pičovina. Co zas tohleto, vole, zahovadím? Hej, mohl bych tady někde najít oltář, ty vole, do prdele. Ne, nemoh. Moh? To bude určitě. Ale jdi do háje. Ale Yes. Yes. Tak nakonec ta epizodka zbytečná nebyla. Dáme si levlík, vole, mrdám na to, kolik potřebuješ na další levlík. Skoro 8000, ty vole, kolik máme tady? 3. Tady to nechci, tohle taky ne, já jsem to bral tady, takže možná tohle to bych mohl. To mi přidá dexteritu. Improves attack. Dexterity scaled, vole, jak já mám vědět, jestli mám dexterity scaled, vole. Willpower. K čemu je willpower? Maximum stamina. Tohle to. Dáme tohle určitě. Heavy miss, 2 points strength, jo, beru, nezájem, nevím sice, co jsem udělal, ale je potřeba, hele, máme 3000, počkat, tyhle, ty tady zase budu hledat další cestu, jak pošu. Jdi do prdele, říkám, to jdi do háje, i když, ty vole, to si děláš kozy, že jsem šel jenom kvůli... No tak to jdi do prdele. Hej, ale... já vůbec nevím. No tak, spadni. Tady asi ne. Ty vede, jaký skály, vole. On se... Ty kreténe! Dobrý, tak tady aspoň najdeme nějaký penízky. Nebo získáme nějaký penízky. Hej, co? Eři! Dobrý, díky. Tak, vezmu si penízky. Co, jenom 28. Co to? Co to je za toho? Za kraba, vole? Ty vaše stovek, to je slušný. Hej, pojďte sem, kreténi. Do prčic. Ty věděla, ty jsi ze mě... Jdi do prdele. Díky. Tak, 7000, ty bych tam mohl zpátky, ty vole. Další levlík si vzít.
Akorát nevím. No tak. Akorát nevím, kde to bylo. Tady nahoru, ne? Co to je za strom? Co to je? Hm, zvláštní. Jo, dobrá, dobrá, dobrá. Takže vezmem to, to je jasný. Možná se podívám tady, tyhle, jestli mám něco ještě. Tady, do síly. Jo, vezmem to. Tak, a teď se podívám, jak jsem na tom s inventářem. Za prvý... No. Pořád nemám tyhle Heavy Armor 4. To bych možná vzal. Ale to nevadí, takže tady nic. Ale hovno. Ale, ty debile. Tak. 122 slash defense. Strike defense 40. Ty vole, tohle není špatný, ale to je 23 váha, ty vole. To je 23 váha. Já nevím, jestli ten strike defense je jako nejdůležitější. Tady to by nebylo špatný. Ty vole, 37 váha. Ty vole. Tak nic, jak jsme na tom s prstínkama. Ty vole, počkat. Increase defense to lightning damage. Počkat, já mám tohle, takže snižuje boundy, to si nechám. Increase endurance, locks minimum stamina. Nevím, jestli tady to willpower nepotřebuju. Increase strength, to jsou nějaký ty effect, to ne. Wisdom nepotřebuju. Increase your defense to arcane damage. Increase defense to fire damage. Increase defense. Jo, proti, jasný. Improves unarmed melee. No, tak to nemám. Hej, ty vole, increase defense. Regenerace! Increase salt obtained. Healing power. Tak, počkat, já si dám ale tady ten bending ring, co dělá, vole. Bounding, tak to potřebuju. Locks minimum stamina, to by increase endurance, takže tady ten a dáme tady ten, to si píš, proč jsem ho nevzal, ty vole, tady máme možná nějakou leeches, počkat, leeches HP, jako jestli krade, nebo bere z těch nepřátel, ty vole, přidává, co já tady mám, ty vole, na tom, přidává, toto beru, vole, si můžu přidat, vole, ten, počkat, máme bouchačky nějaký. Tady. Strike slash. Mám tohle, ty vole, že tam mám. Dexterity scaling, Dčko. 20. Ty vole, nevím, jestli to bude lepší. No, hele, uvidíme. Počkat, 70. Tak, počkat, zkusíme teda tady. 11, 25. Poprčit, kam jsi zmizel, blbečku? Ty kreténe! Ty debile! Tak jako tady asi není o čem. Spatně. A díky. Super, jdeme teda. Jdeme dál do toho podzemí. Ty vole, jdu vůbec. Hej, dostávám se někam. Jako tohle je hodně? Ty vole. Super. Tohle je hodně pěkný. Ty vole, to je kreten. Ty jsi debil. Počkej, stávej. Dobrý. Tak, díky. Tak, ale no tak. Jdi do prdele. Nebude tady žádný boss, že ne? I když jako mě by to asi nevadilo. Našel bych dalšího bossa, no. Do prčic! Ty jsi kreten. Hej, tohle to je fakt jako na... Haleme se. Dobrá.
Tady úplně nevím. Nevadí. Prostě jsem to chtěl zkusit. Skočit do tmy. Jo, vždycky to bývá dobrý nápad. Vždycky to může být dobrý nápad. Ty seš takovej debil. Tak, vezmu si zpátky tohle, díky. A teď teda... Nevím proč. Zpětlivě tamhle. To je taky zase nějaká, vole, s nějaká stěna, kterou... Nebo ne stěna, s nějaký vrátka. Který budu muset... Hej! No tak, ještě jednu. Hej mu! No vidíš, 4 rány a je to hotovo. Tak, blbečku, ty kre... Ty jsi debil, vole. Můžeš vypadnout? Vypadni, debile. Díky, počkat. Tak, tady jsem zapomněl penízky. Tak, a co teď, ty vole, nebo kam teď? Tady mám... Ty vole, šel jsem někam... Počkat. Ne, tak tady bych se... Taky nevyskočím, ty vole. Tak... Hej, já se ale... Já tady jsem nebyl. Že ne. Počkej, to je... Neblbost. Do prdele, ty kreténe. Ty zavolal kámoše, který byli ve stínu. Ty smrade. Moment. Tady... Ale hovno. Co jsem vzal? Nějaký amber? Hej, počkat. Můžu tam vylíst. Jap. Super. Tak, já nevím, jestli jdu správně. No tak. Open door! Open! To prčic, hajzle, zatracené. Očko, blbý, vole, běp! Děkuju. Do prčic! Hajzlové. Já nechci! Ty vole, tohle se mi vůbec nelíbí. Do prčic, hajzle, zatracené. Počkat. Hej ty! Zrudo, vole. Počkat, moment. Dopr... Měl bych asi vypadnout. Oni se tady totiž budou... Počkat, kam jdu teď konc? To jsem si jenom... Jo. Má to nějaký smysl? Má to tady nějaký smysl? Aha, tak asi nemá. Tamhle mám. Nemá. Říkám, vole, čo mi to bylo, vole, tohleto. Tak nic, vylez po žebříku. Ale asi se na to vysrem. Tak, protože tady fakt jako nic nevymyslím. Proč jsi vyskočit putačku? Tak, tady bych mu... A jak to, že... Tady jsem byl taky, ale... Dobrý. Do prčit. Ty vole, vy se kreténi, jděte do prdele, debilo. Tak jste idioti, vymr...
Ty vole, tak to jste mě nasrali, vole, teď jste mě teďko fakt nasrali. 8800, vole, tak ty si, pro ty si jdu, vole. Pro ty si jdu, vole. Vrať mě zpátky. Akorát nevím, kudy jsem šel, vole. Jo, takhle. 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 Takže, tady projít. Tamhle nevím, ale... Do prčic! Ty vole, jsem idiot. Moment. Upadni. Díky. Hej, armor, já můžu nějak? Počkej. Ty jsi debil. No, ty jsi debil. Blbec, vole. No nic. Takže já bych se potřeboval dostat zpátky, jenže já potřebuji ty... No tak. Tak. Tady. Tady. A tak. Tak. A teď sem. Já se posedu. Já se posedu. Díky. Počkej. Tady jsem nechal penízky, ty vole. Nemůžeš tam nechat penízky. Ty jsi debil. Tak, ale... Tak seš debil. Vypadni už. Děkuju. Počkat. No, dobrý. Tak. Pou do prdele. Ne. Vy kreténi, vyjebaný. Ne, to jsou zase tady ty kreténi. Do prd... Ne, počkej, napíse, ty vole. To si děláš prdel, vole. 11 000, ty vole, tak to mě zaser, vole. Tam je zase nějaký ty, vole, který tě přitáhnou, vole, ani nevíš, vole. Nestihneš ani piču. Dopr... Dobrý. Dobrý. Můžeš nějak? Nemůžeš. To je debil. Jedna, dva. Blbec. OK, dobrý, ten nestihl vůbec nic. Tak, ale já si dojdu pro ty. No tak, vyskoč. Tak. No tak. Do prdele. Tak pojď. Vůbec nevím, co dělá. Jsem to vzal? Nevím. Jedna, druhá, do prčic, vole. No tak, signo, super. Tak. Ty jsi debil, vy jste debilové. Tak, uhni. Vypadni. Hej, jak to že... Hej, teď jsi měl být mrtvej, ty kreténe. Srte mě, ty vole, šmejdi. OK. Dopr... Ty vole, tady nestihneš ani píču, vole. Já to prcám. Helej, ne, hele, musíme projít. Musíme projít tamhle, vole. To je jedno, že mi vzali duše, na to seru. No, tak si spadni, vole. Já se potřebuji dostat dál, ty vole, nějak, vole. Díky. Ty jste kreténi. No nic, seru na vás, tebi. Ty pičo. Ale tady nevyskočíte, co, kreténi. Tak, dej si pitíčko. Prostě tamhle, vole. Ty vole. No, banší, nebo co to je, vole. Díky. Ty jsi debil.
Vypadni. Jdi do háje. Mám všechny už? Jo. A tohle to mě sere, vole. Uhni. Nemám čas. Počkat. Ty jsi... Vyprdu! To prdele, vůbec nevím... Vůbec nevím, jak jsem se tady dostal. Jak jsem se sem dostal? Ty vole! Jde zase sem, ty vole? Hej, tohle je ale zase zpátky, aha! Ne. No, to je jedno. Já totiž nevím, ale jako ono je to do prčic, ono je to úplně jedno, protože já mám 4000. Nevím, jestli má smysl nějak. Ty jsi debil, co? Já ty seru, vole, čuráčky. Ty vole, jak se dostanu tamhle, vole? Nijak. Super. Tady vůbec nevím. Doprčit. Ty vole. No tak. Jdi do hajzlu. Co jsem to vzal? Nevím, co jsem vzal. Frozen doll. Stone cleric, vole. Doprčit. Je kreteni. Té ne. Dobrý, jeden je dole. Jak možná mohl, ty vole, tam toho. Prčic. Dobrý, super. Bych možná mohl někam nějakou lepku. K čemu mi to bude? Jak jsem se dostal tam k tomu? Já nemám 7000, vole, nebo respektive 8. Já si level nepřidám, ty vole. Ach jo. Ale já nevím vůbec kde, co, jak, ty vole. Tyve, tady jsem přece... Nebyl, ne? Aha, tady jsem prošel tím, vole. Dobrý. Takže jdem najít to, vole. Tak, dělej. Dobrý. Tak jdem zpátky. Já zkusím tady najít nějaký, nebo respektive asi tady to bylo, počkej. Tak jsi debil. Bych mohl tyhle někde zvládnout, vole. Nebo někde najít tady. Jo, takže jdeme tady. Hej, tady to je. Super. Ty debilé, vole. Tak, jdem si. Jo, počkat, tady ještě, moment, ne, jdem si pro bodíky. Aha, teda jdem si pro levlík. Co? 8100? To prdele. Pojď sem. Dobrý. Jde to ty vole zase. Jdu. Prdele. Tak, jdem si pro levlík. Ty vole, to už jsem na 3/4 hodiny, jo? Já jsem si myslel, že to dám tak půl hodinky, vole, a budu mít klídek, vole. A tak jako porazil jsem bose, tak jsem se do toho nějak zase spustil.
Tak, OK, necháme to být. Do prčic. Budeme se teda ještě podívat nahoru. Do prčic. Tamhle se nedostanu. To říkám. Tak, spíš tady. Takže tady odsud jsem přišel. Nebo ne, ne, tady jsem nemohl být. Do prčic. Ty kreténe! Ty jsi debil. Tak ale dělaj zlu, už mi sereš. Díky. Tak, beru. Nevím. Nějaký Ashes. Nevím, nevadí. Tak, tady. To se mi taky nechce líbit, vole. Prčic. Super, neměl se tam stát, jak... Tak. Hej, kam zas? Hej, ty tady máš 30 miliard, vole, možností, kam jít, ty vole. Jo, dobrý, tak tady je jedna z těch 30 miliard byla... Aha, doprčit, počkat. Zase nevím, kam jdu, ty vole. Ty jsi debil. Ty debile! Jedna, druhá, tři. Debile! Děkuju. Tak. No tak. Nějaký charm, super. No, to mi otevře co, vole? Cestu kam? Počkat. Kdybych tady věděl, ty, kde jsou ty. Super, já si myslím, že tady to je hovnu. Tady to bylo úplně hovnu. Tak, kam se vydáme? Tak to zkusíme takhle. Tak to zkusíme takhle. Do prdele! Tak nic, no. Tady fakt asi cestu nenajdu. Dupr! No nic, já na to prcám. Zase příště. Díky moc za všechno. Mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.